Závěrečný dostih, cena společnosti Čibe byl odstartován. Nejrychleji odstartoval Chrome, za ním potom Azalea, následuje Molly's Best a Ultima, dále Franciska Santino a dvojice Best Bet a Ladiesman pole uzavírají. Jestli si hledají pozice v oblouku před protihlou rovinkou, v čele dostuje Chrome ze stajery Janon Pecháček v sedle s Jiřinou Andrésovou, na druhé pozici Azalea a Molly's Best to chvíli třetí. Následuje potom Ultima Santino, uzavírá vedoucí pětici, dále Franciska a dvojice Ladiesman a Best Bet pole uzavírají. Zhruba v polovině protilehlé rovinky ve vedení Chrome. Molly's Best tuto chvíli na druhém místě, dále potom Ultima, která se posunula při bariéře na třetí pozici. Santino, Azalea, Franciska, Ladiesman a Best Bet. V tuto chvíli v závěrečném oblouku před cílovou rovinou se nám trochu více vyrovnává pole a v čele dostihuje stále Chrome, i když před něj se v oblouku dostává Molly's Best. Molly's Best v tuto chvíli v čele dostihu, Santino se posouvá na druhé místo, Chrome tedy třetí. Koně točí do prostoru cílové roviny, Molly's Best, Santino, Chrome, Franciska z druhé vlny, úplně z vnějšku Ladiesman, ale tam už to na lepší pozici příliš nevypadá. 200 metrů před cílem se značným náskokem Molly's Best a žokej Pavlína Filipová. Santino se snaží ještě dotáhnout tu ztrátu, ale na vítězství to stačit nebude. Molly's Best si běží pro vítězství a probíhá se jako první. Santino na druhém místě, třetí nakonec Ladiesman, na čtvrté pozici Franciska, pátý Chrome. Dále Best Bet, Ultima a Azalea.